Přátelé, já vás zdravím u takový dvoje epizody podcastu. Minule jsme byli v Tatrách a na Dálném východě ještě zůstaneme, protože tentokrát budou dva díly o Japonsku. Na začátku je potřeba uvědomit si, že pro mě osobně jako Japonsko nepředstavuje takovou tu klasickou, exotickou, turistickou destinaci, jako třeba pro lidi z Evropy. Jo, ale že já jsem žil v Číně, to bylo hned vedle, sice je to úplně jiná kultura, jo, dost odlišný zase, koho by zajímaly ty rozdíly, dám dolů do linku, dám dolů do popisku link na rozhovor, jako jak to vidí Čech z Číny a Čech z Japonska. Každopádně nejlíp bych to asi přirovnal k tomu, já do toho Japonska lítal asi tak, jako já nevím, Pražáci, co jezdí na víkend na Moravu nebo na Slovensko, jo, trošku si odpočinout, prostě do sklípka a tak. Jo. Bylo to daný tím, že v Číně vlastně neexistuje nic, čemu by se dalo říkat jako taková ta pohodová hospodská atmosféra nebo kultura. Jo. Čína to jsou spíš bary s hodně jako s uzavřenou společností, private roomy nebo prostě uzavřený společnosti kolem stolů, že vlastně jako ty lidi se tam moc nemísejí. Jo, ten noční život je tam strašně specifický. Navíc třeba, já nevím, před těma 10-15 lety to bylo hodně divoký, ten čínský noční život. Jo, já nevím, kdo viděl třeba film Checkmate Man, nebo kdo v Šanghaji toho skutečného Checkmate Mana, protože že jo, ten film je vlastně podle skutečné postavy, tak kdo ho tam zažil a byl někdy s ním na nějakým tahu nebo tak, tak ten jako ví, o čem teďka mluvím a dokáže si udělat nějaký přibližný obrázek. Jo, pro ty ostatní zase mladá generace tomu rozumět nebude, ale když řeknu 90 na steroidech, tak starší generace asi pochopí, že to bylo docela zábavný. Nebo zábavný ani tak ne, spíš jako svérázný. Jo, člověk si jak, ty bláho, ještě jsem rád, že jsem to přežil. Jo. Každopádně to Japonsko je jiný, to Japonsko je prostě kulturnější, pohodovější, je to podobná kultura v podstatě jako hospodská, jako v Čechách. Jo, až mě to vždycky jako zarazí, jak moc ty Japonci vlastně s Čechama mají společného. No, každopádně, že jo, v Japonsku jsem byl za posledních 12 let, já nevím, odhadem tak 30krát možná. Ostatně, že jo, tady na kanálu mám hromadu videí z toho, jak jsem byl v Japonsku. Pravda, jsou zaměření hlavně na skvělou japonskou kuchyni, protože tu na rozdíl od té čínský mám opravdu rád. Dodnes si pamatuju na první výlet, to bylo tuším v roce 2009. Jo, hele, byl jsem rok v Číně, prostě plnej sebevědomí, tak říkám, to přece nemůže být tak těžký, že jo, vyrazím do Tokia. No, přistál jsem na Naritě a teďka jsem zjistil, že jsem totálně v háji, že jo, to bylo předtím, než jako Japonsko opravdu udělalo takový ty turist friendly značení a tak, prostě jsem na to koukal, byl jsem totálně v háji. Jo. Už já nevím, dostat se z letiště do centra byl problém. Jo. Já nevím, lísky na ten Skyliner, na ten vláček, co jezdilo, jsem sehnal, ale vůbec mi vlastně nedošlo, že jako na, že jo, kam to jezdilo, to je na nějaký Nippori, tuším, že já tam budu přestupovat. A že vlastně v Japonsku jsou ty různý společnosti, co provozují vlaky nebo i třeba metra, prostě nekompatibilní. Jo, že člověk prostě třeba nevidí na mapě. Jo, nebo že potřebuje kompletně úplně jiný lístek. Jo, takže že jo, já jsem prostě na Nippori tak jako profesionálně vystoupil, teďka říkám, aha, protože tam různý turnikety a přepážky, tak jako jsem tak pozoroval, co ty Japonci dělají, viděl jsem, že tam jo, jeden ten Japonec dal prostě lístek do toho turniketu, a on tam dal dva dokonce a pak mu vyjel jenom jeden na tom konci. Já říkám, ty bláho, to je jako zajímavý. Tak jsem řekl, no tak co udělám, tak jsem tam dal ten svůj. Teď jako nic nevyjel, jak mě to odevřelo. No a najednou jsem zjistil, že jsem v háji, protože jsem vyšel nějakým, jo, jsem vyšel jinam. A protože jsem neměl ten druhý lístek, tak vlastně mě to nepustilo skrz další turnikát a vlastně zůstal jsem jako v takovém meziprostoru. Jo, takže hodinu jsem tam tak jako zoufale bloudil, pak se nějakýmu zřízenci zželelo, pustil mě zase zpátky, abych si tam u toho okýnka mohl koupit ten správný lístek, jo, mohl zase projít, jenže zase už jsem neměl ten předchozí, takže jako jak projdu, že? Tak jsem to musel vysvětlovat. No, byl jsem prostě za totálního debila. A jako to byl, že jo, jenom začátek, jo. Nemusíte mě říkat, jo, to směl jít stáhle tudy a tak, já už to teďka vím taky. Za B, že jo, prostě já nevím, před těma 12 lety to Japonsko ještě fungovalo trošku jinak.
Jo, zase nebylo moc smartphonů, nebylo to jako zase tak digitální a neexistovaly, jo, prostě spousta těch pomůcek digitálních, který teďka člověk tam má. No, dojel jsem na Shibuyu, kde jsem byl v hotelu. Další hodinu jsem bloudil na Shibuye, než jsem našel ten správný východ, než jsem našel to prostě ten správný vchod do hotelu. Jo, protože to není jako vylezeš a koukneš a tam je tamhle hotel. Jo. Tam jsou ty labirinty chodeb, teďka různě jako značený, neznačený. Jo, něco je anglicky a něco je anglicky, ale blbě, něco je jenom japonsky. Jo. To bylo peklo. Jo. Nakonec teda hotel jsem našel. No a večer už mě zachránil kamarád, že jo, co v Japonsku dlouhodobě žije. A zbytek pobytu už byl super prostě, že on tam byl furt všude se mnou, překládal, staral se o mě, aby jsme prostě nezabloudili, abych se měl čeho najíst a tak. A to byla paráda. Jo. Svým způsobem to vlastně předznamenalo tak nějak jako všechny další návštěvy Japonska, protože že jo, pokud je tam člověk sám, tak je totálně ztracený. Já nevím, prostě z toho Japonska si užije tak jenom desetinu. Jo. Ano, jistě, je zážitek to, jak bloudí a nemůže nic, jo, ale to není ono prostě, jo, to se omrzí po, já nevím, půl dní. Jo. Ale zatímco, když už tam pak jako člověk má kolem sebe lidi, jo, co prostě tam žijou a rozumějí a ukážou, tak najednou prostě zjišťuje, jak vlastně to Japonsko je super. Jo. Fakt jako úžasný výhled, jak z jiného světa. Ostatně ona, ta Čína, funguje podobně. Jo. Taky, že jo, když za mnou přiletěli různí kamarádi a tak, tak se mi protah jako divokou Čínou a prostě koukali. A to jsme nikdy nečekali, to o tom se v žádném průvodci nepíše. A říkám, no tak jako jasně, že jo. Ale prostě tohle je Asie a Asie takováhle je, no. Další nezapomenutelný výlet jsem měl v roce 2011. Jo, zrovna prostě, že jo, jsme v Šanghaji v práci, máme crunch, protože jsme dodělávali jednu hru, takže jsem seděl v kanceláři a člověk tam má tak nějak jako na kulisu zapnout nějaký televizi, zpravodajství a najednou všude záběry prostě v Japonsku, obrovský zemětřesení, tsunami, záplavě, tak říkám, no to bláho, ale jak jako na tohle je člověk ještě zvyklý, jo, to se v Japonsku tak jako děje, jo. Jenže pak začalo, že jo, non-stop zpravodajství o té nehodě v jaderní elektrárně Fukushima. Jo, a to už jsem si říkal, hele, jako, to už jako tak běžný není. No a pak prostě sedím v práci, zrovna prostě přes internet kecám s kamarádem, jo, s tím samým, který je v Tokiu. A teďka koukám, jak v živém prostě záběru, jo, ta budova té elektrárny jaderný vybuchne. Teďka prostě jako, co jsem to jako viděl teďka, když jako, jo, prostě člověku to šrotuje, že jako to není film, že to fakt bouchlo. Teďka jsem se ptal toho jako mýho kamaráda, říkám, hele, sleduješ to? On říká, jo, to bouchlo. Teďka chvíli to mrtvolný ticho. Teďka jsme řešili, hele, jako, má začít zdrhat, jako nemá, nebo kam, nebo jako co dělat. Jo, nikdo nechápal, jako co bude. Že jo. V Šanghaji v těch dalších dnech pak nastala vlastně i všude jako po Asii, taková jako, no, po východní Asii, taková malá panika. Jo, kdy jako lidi, ježiši, co bude, a vykupovali jako bizarní věci, typu, já nevím, rybí konzervy nebo mořská sůl. Jo. Každopádně, že jo, z Tokia mě furt chodili zprávy, že vlastně jako nic se neděje, že je to pod kontrolou, že žádná apokalypsa prostě není, zombíci neběhají po ulicích a tak. Tak jsem říkal, no jo, hele, to chci vidět. Jo, a vlastně v té době, kdy se ta nehoda stala, to byl začátek jara, kdy bylo v Japonsku, že jo, období rozkvetlých sakur. Jo, podle toho, že jo, od tý, že když si člověk představí Japonsko, tak nejdřív kvetou, že jo, na jihu a pak postupně to jde na sever. No, já jsem věděl, že 3 týdny po té nehodě, že jo, dorazí to období sakur do Tokia, tak říkám, hele, paráda, letím tam, teďka bude v Japonsku málo lidí, to bude prostě nejlepší hanami, což je, jak by se to řeklo, jako obdivování rozkvetlých sakur. Jo, to bude absolutně nejlepší, prostě teďka tam pojedu. Jo. V práci jsem říkal, jo, všichni, hele, a co to? Já říkám, dovolená. Říkám, jo, a kam jedeš? Já říkám, do Japonska. Všichni, ty jsi blbej, prostě, teď tam umřeš, tam jako naroste ti pátá ruka, nebo něco takového. Jo. No, ale prostě, že jo, levný letenky tehda, všechno v pohodě. Jo, zase ty lidi tam byli, prostě ty Češi říkají, hele, my se o tebe postaráme v klidu. Jo, tak jako jsem letěl. A tehda Air China nasadila na tu linku Shanghai-Tokio fakt jako nejstarší a nejhumusáčtější letadlo, co měli. Jo. Protože, že jo, to je taková ta analogie, když se dělají ty speciální vlaky pro fotbalový fanoušky, já nevím, když prostě Baník Ostrava jede do Prahy na Spartu. Jo, tak České dráhy taky, že jo, vytáhnou prostě starý vagóny z kopřiv, jo, protože kdyby je zdemolovali, tak je to ta nejmenší škoda. Tohle bylo něco podobného. No. Hele, na palubě skoro nikdo nebyl.
Jo, to letadlo bylo prázdný, protože že všichni, co mohli, už tehdy z Japonska zdrhli a do Japonska se ještě jako nikomu nechtělo, protože nevěděli, jak to dopadne. No. Každopádně, hele, jako pobyt v Japonsku tehdy byl super. Minimum turistů, všichni Japonci rádi, že vidějí cizince, že jako, že protože cizinci zdrhali. Jediné, co tehdy bylo, je, že reklamy na Shibuye, vlastně, že jo, jak je ta křižovatka tak, jako je ten trošičku jako Piccadilly Circus, byly všechny zhaslí, aby se ušetřila elektrika. Jo, protože Japonci vlastně odstavili všechny jaderné elektrárny a najednou měli málo elektriky a museli šetřit. Ale zpětně, když si tak říkám, já si myslím, že jako nějaká radiace tehdy v tom vzduchu být musela. Jo, protože vlastně každý večer já jsem měl, jo, prostě, že jo, malátnost, porucha rovnováhy, výpadky paměti, ráno prostě nevolnost, zvracení. Jo, prostě to jsou typické příznaky pro nemoc ozáření. Jo, takže jako já si myslím, že asi se v tom Japonsku tehdy něco dělo, protože fakt jako každý večer jsem a prostě každý ráno jsem měl tyhle ty příznaky. Každopádně příběh, ten hlavní, který chci dneska vyprávět, se udál v lednu 2015. Já totiž celkem pravidelně v televizi sleduju sumo. Jo, a včetně prostě, že jo, kariéry, jak on se jmenoval, Takanoyama, neboli že jo, Pavel Bojar, ten slavný český sumista, co to dotáhnul dokonce, teďka nevím, aby mu nekřivděl, myslím na dva nebo dokonce na víc turnajů do té nejvyšší divize. A prostě jsem říkal, hle, aspoň jednou se chci podívat prostě na skutečný turnaj sumo. Jo, samozřejmě každý ví, že nejlepší atmosféra na sumo je v Osace. Osaka, to je region Narazovity, to je jako trošku Ostrava, jo, prostě japonská. Jo, tam to prostě, tam to žije, tam je to, ne o hubu, jako v Ostravě, ale prostě, jo, ty lidi, fakt prostě Ostraváci, no, když to řeknu takhle. Jo, jenže problém je, že v té Osace, že jo, termínově mě to nevyhovovalo kvůli práci. Takže jsem se prostě dohodnul s kamarádama a oni řekli, dobře, koupíme lístky, že jo, na Hatsubasho, neboli jako zahájení sezóny, prostě v lednu do Ryogoku Kokugikan v Tokiu, což je ta národní sumo arena. Jo. Ono to funguje tak, že ten turnaj celý vlastně trvá spoustu dní a ty lístky se kupujou až na různé výjimky, vlastně na každý ten den zvlášť. Takže jako není problém sehnat jako lístky na takový ty dny, kdy ještě to nevrcholí. Jenže ten zájem i o tady ty lístky je tak velký, že jo, že my jsme to nevychytali, protože původně jsme chtěli prostě mít, jo, takový ty sedačky vlastně hned u toho pískoviště, kde jako opravdu reálně hrozí, že prostě člověku přistane prostě 200-kilový Japonec na hlavě. Jo. A teď si nedělám legraci, oni opravdu jako lítají do těch prvních řad ty sumisti a když si člověk tady ty lístky kupuje, tak jako musí potvrdit, že je srozuměný s tím, že jako prostě ten zápasník na něm může přistát a zamáčknout ho. A to si nedělám legraci, to opravdu prostě k tomu patří. Jo. Každopádně tyhle ty nejlepší lístky už byly vyprodaný vlastně na všechny dny. Jsme řekli OK, tak jako, že jo, na tady těma místama jsou takový jako tradiční boxy japonský pro čtyři lidi. No, tak jsme řekli OK, sedneme si tam, i tak to bude dobrý. Ještě co zbývalo dořešit, bylo to, jak se do toho Japonska dostanu. A tam mě napadla zajímavá věc. Říkám, hele, vyzkouším si japonský železnice na nějaký zajímavý trati. A tak jsem se jako koukal na tu mapu železniční Japonska, říkám, nuda, nuda. A pak mě padlo do oka Sapporo, že jo. Sapporo to je na severu město, že jo, na ostrově Hokkaido. Jo. A říkám, hele, to zní dobře. A navíc i jako to spojení tam bylo takový jako správně divoký ještě, jo, že to nebyl Shinkansen, ani teďka to není Shinkansen od začátku do konce. Jo. Jenže u Sapora je v tou dobou zimně problém, protože Sapporo a okolí to je takový jako japonský Špindl. Jo, prostě všichni tam jezdí na víkend na lyže, takže když se chce člověk podívat na hotely, tak skoro všechny hotely jsou prostě v zimě, v sezóně, o víkendech plný a obsazený. Jo, podobně to funguje třeba v kasínech v Macau. Jo, ty největší, nejluxusnější kasína, když byl ten největší boom, který už teďka není, že teď tam jsou regulace, a když to opravdu jako žilo gamblerama, tak vlastně na víkend člověk tam neměl šanci získat v těch kasínech pokoj. Jo, musel přes speciální agenturu, která jako mu to prodala jako balíček s dalšíma službama. Jo, v týdnu v pohodě, všechny pokoje volný, ale prostě o víkendu, jak se tam sjeli hráči, tak to byl problém. Jo, to Sapporo bylo něco podobného. Jo, takže naplánoval jsem to nakonec tak, že říkám OK, tak jako do Sapporo dorazím někdy v půlce týdne, takže to bude v pohodě. Jinak jako to Sapporo,
Ono má, mně přijde jako úžasné místo, protože jak je jako relativně, že na tom Hokkaido daleko od zbytku Japonska a historicky to vždycky byl zapadákov, tak ono má skvělou jakou svéhraznou atmosféru. Jo. Vaří se tam nejlepší japonský pivo, který se jmenuje samozřejmě Sapporo. Jo, a je tam třeba i můj oblíbený prostě baseballový tým, že jo, Nipponhem Fighters. Jestli někdy vyjde čas, tak já tam vyrazím a natočím vám, jak to vypadá na japonském baseballu, protože je to taky super zážitek. Jo. A prostě samozřejmě, že jo, Nipponhem Fighters jsou nejlepší. Jo. No, dobrá. Takže let ze Šanghaje do Sapora. Jo. Bylo takový jako malý letadlo China Eastern, ale ten let samotný byl v pohodě, protože jako na palubě byl takový mix Japonců a relativně civilizovaných Číňanů, co tam měli buď za biznesem nebo právě lyžovat. Jo, že byla zima, tam nejezdí moc, na ty lyže vlastně nejezdí moc jako turistických výprav, nebo tehdy nejezdil. Jo, takže ty lidi byli v pohodě, nebyly tam žádný excesy. Jediný problém v tom letadle byla turbulence. Protože jsme snad nějaký 20 minut a půl hodiny přesně lízali prostě vršky té oblačnosti. Jo, kde to házelo, takže nás to fakt jako hodně pěkně vykoupalo, než teda piloti jako dostali povolení změnit hladinu a bylo to v klidu. No, přistáli jsme, že jo, na letišti Čitose uprostřed zasněžený krajiny a úžasný výhled tam byl, protože zrovna vedle vyprošťovali vojenskou stíhačku, která si jela z dráhy, jo, takže tam byla takhle píchla prostě do sněhu a vedle toho nějaký jeřáb. No. Hele, tyhle zase bublám, stále bubla. Dobře, vylez jsem z letadla, prošel jsem rychle imigračním a sednul jsem na vlak, který mě měl jako vzít do centra města. Já jsem byl línej, že jo, tak jsem nechtěl řešit nic komplikovaného, takže že jo, na zastávce vlastně, nebo na hlavním nádraží v Sapporu, že jo, tam je ten JR Tower a v JR Tower byl jako hotel Nikko. Říkám fajn, tak jako tam budu. Jo, hodil jsem věci na hotel, dal jsem si rychlou sprchu, no a šel jsem na nádraží koupit lístky na druhý den na vlak do Tokia. Jo, v té době ještě Japonsko fungovalo hodně, hodně analogově. Jo, takže člověk musel opravdu přepážet se s prodavačem, samozřejmě prodavač neuměl ani slovo anglicky. Jo, takže bylo to tak, klasika. Jo. Ukázal jsem mu prostě vytisknutý itinerář z té Hyperdien, nebo jak se jmenuje ten web s těma jízdníma řádama japonskýma. On okamžitě pochopil, pak ještě tam měl nějakou kartičku, kde mě ukázal, jako jestli chci sedět u okna nebo v uličce. Jo, a během chvíle jsem měl všechny lístky. Jo, byla to paráda. Zase, já vím, že mě spousta lidí se bude psát, proč jsi nevzal JR Pass, JR Pass, na co, jako na tady ty krátké trasy, to je jedno, to je ještě s tím JR Passem by to byl ještě větší oser, protože bych ho musel někde vyzvedávat a tak, jako já prostě po Japonsku jezdím na jednotlivý lístky, na pohodu, nemusím, jo, prostě ježiš, a tady ten vlak můžu, nemůžu, a budu muset mít příplatek, nebudu, to je strašný oser, že jo. No, co na to říct dál? Itinerář té cesty byl poměrně jednoduchý, že jo. Ze Sapora pojedu lokálkou, že jo, vlastně až na jih toho ostrova Hokkaido do města Hakodate. Tam přestoupím na elektrický vlak skrz ten tunel Seikan mezi ostrovama Hokkaido a Honshu. Ten dojede do Shin-Aomori a tam už bude přestup na Shinkansen Hayabusa do Tokia. Tohle tehdy byla ještě, že jo, taková jako klasická cesta. Teďka už to nejde, protože ten Shinkansen mezi tím protáhli až vlastně do Hakodate, respektive Shin Hakodate, a kompletně předělali jízdní řády. Mimochodem to Shin, to znamená nový. Jo, což je výhoda, že jo, protože čínský je to Shin, jo, a ten znak je stejný, takže každý ví, že prostě když je tamhle jako název nějakého toho města předtím Shin, tak je to jako nová stanice, která je postavená právě jako pro Shinkansen. No. Dobře, takže měl jsem lístky, všechno v pohodě, koukám, jo, sedí to, tak ještě jsem zase zašel na večeři do místní pobočky Ginza Lion, která byla v suterénu té nádražní budovy, což bylo dobrý, protože tam byli zvyklí na cizince a měli anglický menu. Měli dobrý pivo v takový jako skleněný noze, nebo jako botě, nebo jak se tomu říká. Zajímavý to bylo. Dobrá, takže další den brzo ráno jsem vstal a šel na vlak. Odjezdová tabule a vůbec vlastně veškerý značení, jako totálně, že jo, chaotický, protože to je nesmírně frekventovaný nádraží. Že jo, a samozřejmě nedošlo mně, že taková dlouhá fronta u jedné nenápadné nálepky, která neměla absolutně žádnou relevanci k aktuálním vlakům, je fronta na náš vlak.
Jo, teprve, když tam přijela prostě na to nástupiště, taková jako malá krátká dýzlová lokálka, tak mě došlo, aha, my jako jedeme tímhle, nemá to rezervovaný sedačky. Jo, takže asi jako budu pár hodin stát, protože vlastně, než jsem se rozkoukal, že jo, tak jsem byl až úplně na tom úplném konci fronty. Jo. Nakonec to bylo dobrý, že jako ten počet tak jako plus minus odpovídal počtu sedaček, takže já jsem si tam našel místo. Jo, a ten jako vláček se prostě rozjel a vyrazili jsme jako směr pobřeží. No, kdybych to popsal, hele, trošičku to připomínalo ten výlet Šukafonem moje z Rakovníka do Bečova nad Teplou, který mám tady v Trip Reportech, jo. Prostě podobný zapadákovi, podobný ty, podobný vlak, jo, podobně to jako kouřilo, hrčelo a blafalo a tak, no. Většina lidí naštěstí vystoupila buď v Čitose nebo v Tomakomai. Tomakomai, prosím vás, to je taková jako japonská choceň. Jo? Tam to šlo ta trať jako jakž takž relativně rovně. Prostě jako chocní, že jo, od Pardubic začíná taková ta kozí dráha, pak že jo, kolem toho Ústí nad Orlicí a všeho možného. Tak tady zase vlastně že jo, jako skončila ta rovinka. A hned se ta trať, jo, protože ta trať jako dosáhla k moři, tak se motala po tom členitém pobřeží vlastně až do Hakodate, podél těch různých vesniček a městeček. To je jako 2 hodiny poskakování prostě mezi sněhem, jo, městečkama, vesnicema, prostě tý zátoci, jak je to Uchiura, nebo jak se jmenuje. Jo, bylo to hodně jako takový, řekněme, jako hodně venkovský zážitek, jo? Prostě rybářský vesničky zasněžený sněhem. No. Každopádně, že jo, japonský vlaky jezdí občas, nebo většinou včas, abych jim nekřivil. No, takže jako včas jsme dorazili do Hakodate a tam je ten přestup dál vymyšlený skvěle, že jo. Vláček přijede k jednomu nástupišti, u druhýho už čeká jako elektrická jednotka, taková jako přerostlá tramvaj nebo panťák a ta vlastně jediný, co dělala, je, že jezdila tím tunelem Seikan. V té době ten Seikan měl kolik? Asi 54 km na dílku. To byl nejdelší a v té době jako nejhlubší podmořský tunel na světě. Byla to celá ta historie toho vlastně svým způsobem té stavby jako dost nešťastná. Že jo? Protože dřív to bylo tak, že tam jediný, jak se dalo dostat na Hokkaido, do Sapporo a tak, byl přívoz, jo, prostě normálně jako trajekty. Tuším, v roce 1954 přišel tajfun, jo, 5 trajektů se potopilo, prostě 1500 lidí zahynulo, jo, a protože tehdy jako letecká doprava taky ještě nebyl žádný šlágr, tak se řeklo, hele, měli bychom asi postavit tunel. No, tunel začali stavět, ježiš, někdy začátkem tuším 70. let. Jo, kdy opravdu si spočítali, jako, že ta doprava, ten počet přepravných osob vzroste tak, že jako nebude stačit kapacita přístavů a nedají se přistavit další přístavy kvůli jako zeměpisným podmínkám tam. No, jestli se nepletu, tunel postavili nebo dostavili tuším v roce 1988, že jo, a vlastně zjistilo se, že ten tunel není potřeba, protože tím jezdí minimum lidí. Jo, v té době navíc ještě se deregulovaly aerolinky, takže byly nesmírně levné letenky. Jo, a vlastně kdo by měl jezdit tunelem, jo, normálníma vlakama, kde to trvalo, já nevím, 8 hodin, když tam prostě letadlem to je mnohem levnější a je tam člověk za 2 hodiny. Jo. Ta situace se začíná, takže zase oni to postavili prostě, byl to fakt jako div techniky na tu dobu i na současnou dobu. Jo, to je zázrak, že se to v takových jako geologických podmínkách, kde jsou zemětřesení a tak podařilo postavit. Jo. Ta situace se začíná jakž takž lepšit trochu už teď, protože že jo, Shinkansen konečně začal skrz ten tunel jezdit, jo, ale zase on nevede až do Sapora, on končí v tom Hakodate. No. Situace se kompletně vyřeší až tuším, já nevím, v roce 2031 tuším, kdy se celá ta trať Shinkansenu dokončí. A ta cesta zabere odhadem, já nevím, 5 hodin, což už bude s tím letadlem konkurenceschopný, protože letadlo s čekáním a na letiště z letiště a tak dělá centrum z centra tak 4,5. Jo, přičemž ten Shinkansen je pohodlnější. No, každopádně jako ta cesta tou elektrickou jednotkou byla jako hodně velká nuda. Jo, je to tak jako člověk jede metrem, který nezastavuje.
Nejzajímavější byl asi průjezd dvěma podzemníma stanicema uprostřed toho tunelu. Jo, ale vlastně to jsou místa, kde se normálně nezastavuje. Tam zastavují buď nějaký speciální nebo servisní jízdy a jsou to stanice, které se využijou pro případnou, já nevím, evakuaci lidí nebo prostě pro zásahy při nehodách a tak. Jinak se nevyužívají. Ale je to šílený, když si člověk zjistí, že prostě jako jo, prostě 100 metrů pod zemí, pod hladinou moře je normálně jako postavený nádraží. Jo. Úžasný. No, dojeli jsme do Shin-Aomori, tam všichni vystoupili, že jo, vyjeli o patro vejš a tam už byly koleje Shinkansenu. Hayabusa zrovna dorazila z Tokia, takže bylo potřeba chvíli počkat, že oni se ty sedačky jako roboticky otočejí po směru jízdy zase, jo, proběhne úklid a pak se dalo nastoupit. Co se mě týče, ty japonský Shinkanseny, hele, nejsou nejluxusnější, nejsou nejrychlejší vlaky na světě, jsou ve skutečnosti dost jako nudný, jako vevnitř takový jako šedivý, ale právě ta kombinace čistoty, rychlosti, civilizovaných cestujících, to dělá jako pocitově nejlepší svezení rychlovlakem na světě. Jo, ta cena je z pohledu Evropana nebo i Číňana, nebo i ve srovnání s letadlem dost pekelná, ale to už je prostě hodaň za to, že je člověk v Japonsku. No. Jinak ta cesta ubíhala poměrně rychle. Nejzajímavější asi byl průjezd prefekturou Fukushima, jenže ta trať vede vnitrozemím daleko od té uzavřené oblasti na pobřeží, takže to jako nebyla žádná Tour de Černobyl. Teďka mě vlastně napadá. Já vás někam vemu. Ne do Japonska, já vás vemu někam úplně jinam. A ne do Černobylu, já vás vemu někam, kde jako ten vlak opravdu jezdí skrz jako takovýhle Mordor. Hele, rok, dva, z toho se posedete. Dobrá, příjezd do Tokia. Že jo? Klasický chaos prostě na Tokyo Station, ale tentokrát jsem nejel na Shibuyu, ale do Minatoku, neboli přístavní oblasti. Zase stejný znaky jako v čínštině. Jo? Člověk na to koukne, jak je to napsané v čínštině. Gangchu Minatoku. Jo. Aha, tak já jsem měl ubytování tentokrát tam. Ono existuje totiž něco, čemu se říká jako síť hotelů, která se jmenuje Konrad. Jo, patří pod Hilton a Hilton vlastně normální je brand střední třídy. Ale má dva hodně luxusní brandy. První je Waldorf Astoria a druhý je právě Konrad. Waldorfů je relativně dost, ty Konrády jsou takový spíš jako, jo, prostě za stolik jich není, ale jsou na jako hodně pěkných místech. Jo, a právě Konrad měl naprosto neuvěřitelnou cenovou akci, kdy nabízal vlastně několik dní ve velkém apartmá s výhledem na Tokijskou zátoku asi s 50% slevou. Jo, nebo i snad se ještě větší slevou. Jo. Takže pokoj, který za normálního stavu přijde, já nevím, tak na 30-35 tisíc korun za noc, tam přišel jenom na 15. Mimochodem teďka je covid, jsem schválně koukal a ty ceny jsou ještě nižší, protože do Japonska, že jo, bubli, v tuto chvíli vlastně nemůžou jezdit cizinci, pokud nemají speciální povolení. Jo, takže vlastně zahraniční turistika v Japonsku skončila, jo, v této době. Takže, jak říkám, teďka trošičku jsem zamačk slzu, když jsem viděl, kolik stojí ubytování na skvělých místech prostě v Tokiu. No každopádně na poměry Tokia ten pokoj a celé to bydlení bylo jak z jiného světa. Jo. Nejen, že byl větší než naprostá většina hotelových pokojů, ale to apartma bylo větší i než velká část běžných bytů v Tokiu. Navíc prostě ten špičkový výhled na zátoku, jo, nádherně jako architektonicky řešení, ten pokoj skvělý nábytek a fantastická kuchyně. Jo. Hele, já jsem si dal prostě jako hotelový jídlo západní, ale úžasného něco. Jo. Samozřejmě ve vaně nechyběla obligátní Hilton kachnička, ale v Konrad verzi s takovou jako černou královskou korunkou na hlavě. No, druhý den ráno jsme měli sraz s kamarádama před halou na sumo a že jo, turnaj vlastně probíhal celý den, ráno nižší divize a odpoledne pak hlavní zápasy, takže ještě jsme zašli vlastně na jídlo do bufetu a bylo strašně zajímavý, že vlastně jako všude po ulicích kolem té haly chodili sumo zápasníci z nižších divizí, jo. Prostě, že jo, protože šáhem se šli najíst, koupit si něco k pití a tak. Jo, samozřejmě, že jo, nebyli jenom jako v těch trenkách, jo, měli jenom máme ty župany, jo, ale bylo vidět prostě 200-kilový Japonci ještě s těma vlasama různě, jako s těma komediema na té hlavě. Jo, jako fakt super, takže prostě jsme seděli v bufetu a futrovali jsme nudle a vedle nás to samý jídlo, tam prostě jedli sumisti. Což, ale jako
úžasný kulturní zážitek, no. Venku už dokonce chystali takovou jako VIP uličku, kterou pak procházeli jako odpoledne ty největší hvězdy a tak. Ale popravdě řečeno, že ona zajímal turnaj. Takže jsme šli dovnitř do haly. Bylo zajímavé, když jsme k těm boxům přišli, takže oni neměli stěnu, oni byli oddělený jenom takovou jako nízkou trubkovou konstrukcí, že na zemi prostě v tom boxu byly čtyři polštáře, na kterých se sedělo. A úžasný bylo, a to mě jako nikdy vlastně nedošlo, když jsem to sumo sledoval v televizi, že tam se počítalo, že lidi u toho sledování suma, zvláště v boxech, budou pít a jíst. Jo. Takže prostě tam byl třeba jenom otvírák na pivo, na provázku, aby byl furt jako při ruce. Jo. A to, že jo, lidi tam jedí a prostě, jo, bylo, že tam prostě všichni si přinesou piva a tak a jako lejou. Jo. Tak právě díky tomu postupně, jak ten den jako probíhá, tak jako čím dál víc dne je ta atmosféra lepší, jako divočejší. Taky byla hrozná sranda. Vedle nás seděly dvě, nějaký, jako bylo vidět od pohledu, evidentně hodně bohatý Japonky. Jo, já nevím, orientačně věkově, tak kolik to mohlo být, 35-40 let. A bylo vidět, že jim se strašně líbil ten můj kamarád, co tam byl. Jo, protože že on byl jako vysoký, špinavý blondiák, student prostě elitní japonské školy, jo, plynule mluvil japonsky a tohle. A furt neustále bylo vidět, jak jako koukají. A furt jako řešili, prostě, jak se s ním dá do řeči. Jo. Nakonec jim to dopadlo tak, že aspoň jako mu nabídli jídlo z toho jejich jako luxusního bento boxu, což jsou takový ty krabičky s fantastickým jídlem a tak. A bylo vidět, že z toho mají prostě jako zážitek, jo, pomalu jak z nějakého toho hoste z baru a tak. Ale to k tomu patří prostě. No. Co k tomu sumu říct? No? Hele, ty zápasy vypadaly víceméně stejně jako v televizi. Jo, zase, než abych vyprávěl, puste si někde, jak vypadá zápas sumo. Jo, opravdu takhle to vypadalo. Ale co mě šokovalo je, v té televizi to taky tak vypadá, ale i v tom reálu prostě, no i ty tlustý zápasníci jsou nesmírně šikovní a mrštní. Jo, to prostě není jako, že tam přijde prostě, vole, jo, medvídek Bimbo, jo. To je prostě, to jsou motorový myši, jo, ale prostě motorová myš, která má 200 kilo, prostě takhle ten tuk, jako tam běhá, nepochopitelný. Co bylo ale mnohem zajímavější, byla ta omáčka kolem zápasu. Že jo, to byly věci, prostě různý ty rituály před nástupem skupiny bojovníků do ringu, jo, tam různě zvedali ty nohy a házeli nějaký ten, co to je, jako tu sůl, nebo co je to za kravinu. Jo, samozřejmě představovačky těch zápasníků z jednotlivých divizí a tak. A tím, jak jako čím dál se více blížil večer, jak byly čím dál důležitější zápasy, tak přibývalo i sponzorovaných utkání. Jo, kdy vlastně jako před tím zápasem na to pískoviště nastoupili lidi s logama firem, který ten konkrétní zápas sponzorují. Jo, jak třeba jednou, jo, oni tam mají takový ty, že jo, jako transparenty a tak, to bylo jak prvomájový průvod. Jo, a fakt jako, jo, prostě některý zápasy měli málo sponzorů a jiný třeba tam prostě jako nastoupilo jedno kolečko sponzorů, teďka ukázali ty loga, pak odešli, pak zase druhý kolečko sponzorů. No, a to mě přišlo super, jo, protože tam bylo vidět, jako v reálu bylo vidět, jak vlastně ty zápasníci vydělávají a kdo koho platí. Jo, úžasný, úžasný. No. Ke konci dne už samozřejmě byla hala naprosto natřískaná, prostě 11 000 lidí, protože se čekalo na ty nejdůležitější zápasy, ve kterých budou jako zunové. No, prostě už bylo hlasitý fandění, teďka už jak, jo, protože v té nejvyšší divizi i ty, jo, prostě i kdo neměl ty různý megaširové, ozekyové, jo, některý z nich byli velice populární, tak prostě, jo, když tam přišlo všechno, jo, fakt jako, to bylo, jak když celebrity prostě přijdou. Jo. Byla tam fantastická věc, kdy jsme měli obrovský štěstí, protože, že jo, jeden z těch Yokozunů prohrál zápas s protivníkem, který měl nižší hodnost. Což je v japonské kultuře braný jako naprostý šok, naprostý překvapení, protože jako to by se stávat nemělo. Jo? Prostě Yokozuna je Yokozuna od toho, že neprohrává a když prohrává, tak s nějakým druhým Yokozunou. No. Takže vlastně jako je to šok a jako, že jo, lidi měli být jako překvapení, nespokojení nebo prostě tohle. Že jo, takže se stalo to, kdo z nás sumo, tak asi ví, co se stalo. Že jo, ale vlastně ta jako nespokojenost se vyjadřuje tím, že lidi vezmou ty polštáře, na kterých sedí, a jako nahážou je do ringu. Jo. Samozřejmě jako pořadatelé všichni na to byli připraveni, takže ve chvíli, kdy ten Yokozuna prohrál, tak už tam naběhli do toho ringu zřízenci, jo, co prostě ty polštáře, jo, to prostě přiletělo prostě, já nevím, bylo prostě pár set polštářů, co je chytali, jo, vlastně uklidili a velice rychle uklidili a všechno to bylo v pohodě.
Ale bylo vidět, že jako z praktických důvodů tady ta tradice funguje jenom jo, prostě jenom proto, že ty Yokozunové bojujou až úplně na konci dne. Jo, kdyby to bylo v půlce, tak by byl problém, že jo, že všichni by seděli na zemi. Jo. Jinak, jestli vás tady to zajímá, zase najděte si videa na YouTube, ať to vidíte v reálu. Některý to házení těch poštářů je divoký. Blbý je, že jo, tady to byl 2015 rok. V posledních letech se kvůli bezpečnosti od tady toho ustupuje. Některé ty poštáře jsou jako přidělaný, aby nešli házet, což je docela škoda. Hele, každopádně jako sumo super, prostě takže skvělý den, prostě všichni jsme byli naprosto nadšení. Je to zase, to je potřeba aspoň jednou za život zažít něco takového. No, takže klasika, že jo, tak jsme šli oslavit někam do hospody. No a tady mě právě doběhla karma, protože kdybych bydlel, že jo, na Šibuje v tom normálně malý místnosti hotelový, tak je to v klidu. Že jo. Ale já jsem při návratu na ten hotelový pokoj v tom apartmá zabloudil. Jo, jednak jsem nenašel vypínač, pak jako poslepu jsem tápal, netrefil jsem do ložnice, načež jsem skončil v takový druhý menší koupelně, o který jsem do té doby nevěděl. A protože jsem pak nenašel dveře jako ven z té koupelny, tak jsem vlastně musel spát na zemi v koupelně. Až teprve ráno, když jsem se probudil, tak jako jsem zjistil, a už bylo světlo, tak jsem zjistil, aha, jako kudy se dojde do ložnice. No, ale zase to je Japonsko, prostě k Japonsku tady ty příběhy patří. Dobrá. Přátelé, to by asi tak bylo všechno. To je konec takového prvního japonského vyprávění. Příště se podíváme na Okinavu a dáme si dva takové exkluzivní japonské letecké zážitky. Jo, nebude to moc o památkách, nic se tam o Okinavě nedozvíte, ale kdo má rád letadla a speciální letadla a opravdu zajímavý typy letadel, tak si přijde na svý. Přátelé, díky za pozornost a u dalšího podcastu zase naviděnou a naslyšenou.